Ahoj děti. Na straně označené Ž6 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení, kde si budeme procvičovat skládání předložkových spojení, neboli předložkových vazeb. To je asi nejtěžší skládání. Poslouchejte kolegu. Zasekeru. Říkal zasekeru. Řekl to dohromady, předložku se slovem, ale předložka je zde už složená, potom je mezera a teďka my složíme sekeru. Sekeru. Rozdělil jsem to na slabiky a postupně budu slabiky diktovat a vy říkejte písmena se, ke, ru. Složili jsme spojení za Poslouchejte. Do roka. Předložka zde je mezera a chybí nám ještě slovo roka. Slabiky písmena. Ano, složili jsme do roka. Poslouchejte. Zapasem. pasem. Mhm, předložku máme. A teďka slovo. Rozdělte na slabiky a potom písmena. Počkám. A už skládám. Už mě to říkáte. P. A. S. E. M složili jsme spojení s zapasem. Na Zkusíte sami. Předložka je mezera a teď počkám. Výborně. Na pupénu. Ujelena. Uhum. A vy už diktujete? Ujelena. Pozor. Na léto. Takže tady předložka na. Ještě je potřeba doplnit a teďka slovo léto. Ta.. O. Na léto. V rámu. Hmm. i spojení v rámu jste složili. Do čeho? Do nákupu. Tak to je těžší. Do nákupu. Nákupu. No, není to těžší, vy jste to zvládli. Takže ještě něco? Dobře. Ovose. Výborně. Krásně jste mi pomohli složit spojení ovoce. A já si myslím, že jste se opravdu posunuli ve skládání předložkových spojení.